Zuřivě jsme bojovali se Zenoheldem a jeho alternativním systémem. Právě tehdy Keith vytáhl Zukanátor. Malheliosi! Užij si to. Měl jsem plné ruce práce, tak jsem ten výbuch jen slyšel, ale byla to síla. Když jsem se otočil, abych mu poblahopřál, byl i s Mirou pryč. Zajímalo by mě, kam zmizeli. Televize Barrandov uvádí. Bakugan. Schopnost aktivovat! Galaktický drak! Schopnost aktivovat! Ostrostřelec! Konec legrace! Zlikviduj je! Není ti něco? Neboj se, jen škrábnutí. Tohle mě nespomalí. Bojovníci Bakuganu v epizodě Zběsilost. A dost, mý milovaný Elfin, ubližovat nebudete. Můj hrdino! Můj bože, odkud se tihleti vzali? A co teď? Schopnost aktivovat. Zářivé roa! Výborně, nemusí. Co to? Co kdybyste mi taky udělali místečko? No? Hydrone? Rozhodl ses utéct zpátky k taťkovi? Uklidni se. Tak na co čekáš? Pál! Asi je pořád naštvaný. Schopnost aktivovat! Vír čepelí! Spojenou schopnost aktivovat! Dvojitá ráže! Na první zkušební spuštění si alternativa vede moc dobře, ale vylepšení se hodí vždycky. Udělám ještě jeden nálet, abych se ujistil, že je analýza hotová. Při snaze o dokonalost nemůžu být dost opatrný. Nerad bych přehlédl něco, co by nás mohlo při protiútoku zradit. Co je to? Vypadá to jako příchozí videosignál. Ale nepochází z této galaxie, tak odkud? Otče. Miro, co tady děláš? Poslyš, už si nemáme co říct. S tím nesouhlasím. Zase ty? Přišli jsme tě naposledy poprosit. Otče. Vy se prostě nevzdáte, že? Otče, prosím, musíš to šílenství zastavit. I kdybych chtěl alternativu zastavit, nemohu. Už je moc pozdě. Otče! To stačí. Musíš vědět, jak je Zenoheldův plán zvrácený. Jak v tom můžeš s čistým svědomím pokračovat dál? Lidi, dostáváme pěknou nakládačku. Snažíme se, ale ta věc je až moc silná. Kam nám zmizeli Keith s Mirou? Naposledy jsem je viděl, jak se snaží prorazit díru v trupu. Třeba se dostali dovnitř. Jo, třeba jo. Takže bychom si měli prorazit vlastní díry. Pokud se dostaneme k srdci nepřítele, pak... Ano, pak roztrháme ty šašky přímo zevnitř.
Stačí nám najít a zničit energický reaktor. Tak do toho, kluci! Černé srdce připravit. Vybavení nabít! Bitevní vybavení aktivovat! Černé srdce úroveň 2! Joho, to je ono! Jim se to asi nelíbilo. Rád si vyslechnu jejich stížnosti. Pryč! Zmizte odsud! Gasy? Slyšeli jste ho, ne? Hodně štěstí, Vulkáne. Někdo by měl zůstat venku a hlídat dveře, abychom tam neuvízli. Jo, jasně, Elfin, a já to zvládnem. Maručo, nevadí to? Ne, my 3 jsme vynikající tým. Opatrně, kluci! Připadám si hloupě, že nemůžu. Nebuď blázen, Elfine. Tam venku si bojovala úžasně. A teď je čas držet se vzadu a udržet ostatní v bezpečí. No, tohle je trapas. Gasy, už jsou všichni uvnitř. Ano, vyčistil si jim cestu. To je dobře, protože mě už moc energie nezbylo. Aspoň padneme v boji. Schopnost aktivovat. Ultra rychlost. No, co to? Dryoide? Splátka za to, že si mě vysvobodil z vězení. Jsme si vyrovnaní. A to jsem si myslel, že si utek zpátky k otci králi Zenoheldovi. Vypadá to, že teď mě nechce už nikdo. Shune, myslíš, že ten reaktor najdeš? Jo. Použil jsem starý ninjovský trik a zapamatoval jsem si mapu alternativy. Tudy. Ha, podívejte se na ně, jako můry, co vletí přímo do plamene. Dane, počkej, je to pást! Kroci! Kluci, koukněte se, hele! Odkud se vzali? Z nové vestroje si je nepamatuju. A co ty, Drago? Ne, nikdy dřív jsem je neviděl. No pokud nejsou z nové vestroje, tak odkud? Zdá se, že se vaši přátelé chytili do mé virtuální pasti. Dane, Drago, Tohle jsem k alternativě vytvořil jako bonus. Nech je být. Tví přátelé budou moci odejít, pokud ve svých soubojích zvítězí. V opačném případě se jich systém zmocní a přemění je na data. A pak budou už navždy moji. Otče, ne! Otče, prosím, zastav to. Vildo, musíme mého otce získat. Pojď, Drago, je čas odsud vypadnout. Cože? Překousl Daneslave na polovic.
schopnost aktivovat. Démon měsíční bič. Prosím tě. Otče, prosím tě, vrať se k nám. Moje oči! Jako slunce, nic nevidím. Drago, tohle to nebude jenom tak. Musíme zabrat. Schopnost aktivovat. Galaktický drak! Cože? Ingrame! Schopnost aktivovat! Vznosný štít! Tohle by je mělo udržet, jako šváby na mucholapce. Schopnost aktivovat. Větrné echo. Můžeš to zastavit a být zase naším otcem. Ne, Percivale! Jo, schopnost aktivovat. Hořící odraz! Schopnost aktivovat! Zbloudilý hrob! Bitevní vybavení aktivovat. Černé srdce! Proč tady brečíš? Co pak nevidíš, jak je to krásné? A byl jsem to já, kdo alternativu stvořil. Vybudoval jsem ji za pomoci dat z neznámé dimenze. Víš, co to znamená? Otče. Tam venku jsou další světy. Bakuganové a technologie, které neznáme. Jak mě můžeš žádat, abych to všechno zahodil jenom kvůli tobě? Se všemi informacemi se alternativa může vyvíjet. Zdokonalovat své schopnosti. Až jednoho dne možná dosáhne dokonalosti. Sní dál, Co? kámo. Dané! Tahle věc má k dokonalosti tak 1 000 000 let. Co to má být? Vy jste porazili mé 4 neznámé Bakugany. Rád bych si s tebou popovídal, ale musíme zničit energický reaktor, abychom dorazili domů včas na večeři. Ne, přestaň, nech toho! Jestli zničíš ten reaktor... Udělej to, Dané, rozmetej tu ďábelskou věc na kusy. Udělej to, hned! Fandové si to žádají. Připraven, Drago? Stačí slovo, Dané! Tak fajn, vyhoďte to do vzduchu. Schopnost aktivovat. Dračí falanga. Ostrostřelec! Síla větru, zářivý stínošle! Zářivý šíp! Jdeme, kluci, zabalíme to. Můj výtvor je zničen. Tohle místo brzy vybuchne. Otče, pojď s námi. Kýte. Musíme jít. Nemusíš se nás bát. Ty výbuchy znamenají, že ostatní uspěli? Snad ano, no co jiného? Pak odsud vypadněme, jsme v nebezpečí. Máš pravdu, padáme. Kam zmizel Hydron? Zatracení bojovníci. Teď ale není čas je potrestat. Musím utéct, ale ještě není po všem. Farbros odstavit! Cože? Farbrosi! Někam se chystáš, dědo. Hydrone!
Bitevní vybavení aktivovat! Zukanátor! Pojď, Miro! Rychle, tudy! Ano. Otče. Tak pojď, je čas. Pozor! Otče! Kýte, pomoc! Ale ne, otče! Jdeme! Bildo, mohl bys to prosím odházet a zachránit ho? Ne, Miro. Nechte mě tu. Nemáte čas. Už musíte jít. To neříkej. Nenecháme tě tady, neboj se. Odpusť, Miro. Otče! Pojď zpátky! Kam odcházíš? Je příhodné, aby se kapitán potopil s vlastní lodí. Nesouhlasíš se mnou, otče? Zešílel z Hydrone? Neuvědomuješ si, že ani ty neutečeš, hlupáchu? Otče! Musíme ho nechat být! Nenechám ho tu. Čas je proti nám. Otče! Co to je? Ti Bakugani bojují. Nech toho! Volte, Linku, už budu s vámi. A profesor Clay? Hydron bohužel spečetil svůj osud stejně jako král Zenoheld. Bože. To je v pořádku. Nic mi není, kluci. Miro. Když jsou Zenoheld, Hydron a profesor pryč, pak jsme všichni konečně v bezpečí a můžeme jít dál. Konečně je po všem. Ano. Hm? Je na čase skončit naši cestu a vrátit se na Vestál. Uznávám, že jsem vás neměla moc ráda, když jsem vás uviděla, ale teď jste pro mě jako vlastní rodina. Děkuju, Dane. Páni, já děkuju tobě. Dávej na sebe pozor. Doufám, že vám nebudu moc chybět, lidi. No, to my taky doufáme. Zůstaň v klidu, Šune. Já vždycky. Byla to skvělá bitva, Ingrame. Byla to pro mě čest, přísahám. Už je ti líp, Elfin? No jasně, 100%, klidně udělám přemet. Chceš to vidět? Heliosi. Žádný strach, Drago. Znovu se setkáme a doufám, že pořád budeme na stejné straně. Také doufám po tom všem, čím jsme prošli. Držím pěsti. Dane, snaž se nepůsobit potíže, ano? Už tady nebudu, abych ti hlídal záda, ale pokud byste cokoliv potřebovali, neváhejte se ozvat. Díky. Ukázal si mi moje chyby a já ti za to děkuju, Dane Kuso. Oba děkujeme. Jsem rád, že se z nás stali spojenci. Spojenci? Ty jo, jsme bráchové. Fajn, tak se držte, lidi. A nestyďte se k nám někdy přijít na návštěvu. U nás doma je místa dost. Mějte se. Ha! Jo! Dane, Hele, neboj, zase ho uvidíš. Vestálský ničiteli, směr! Vestál, jedeme! Nechce se mi věřit, že jsme to zvládli opravit za 3 týdny, Maručo. Jsi připravený na projížďku? Jasně, a pomůže mi s tím Aquos Aquimos. Podívej na něj. Jo, dobře. Já si vezmu Ventos Hoktora. A co ty, Dane? No tak,
Víte, co na to odpovím? Pro mě existuje jenom Drago. Omluvte mě. Vy jste ti bojovníci Bakuganu? V českém znění David Štěpán, Jan Nedvěd, Petr Neskusil, Jan Škvor, Radek Hope, Zuzana Jurdinová, Zbyšek Horák, Pavlína Kostková-Dytrtová, Petr Pospíchal, Martin Kubačák, Ivo Hrbáč, Klára Sochorová, Ivana Korolová, Eva Spoustová, Jiří Valšuba, Hana Igonda Ševčíková, Robin Pařík, Otmar Brancuský. České znění připravili produkce Pavla Draxlerová, zvuk Petr Posolda, překlad Petra Babuláková, dialogy Petra Jindrová, režie Petr Pospíchal. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost.